Chtěla bych se ale zeptat vlastně všech, že tady jsem pochopila, že wellness gastronomie se aplikuje spíše jako vegetariánská strava. Ale opravdu bych chtěla jako vznést dotaz i pro všechny jako diskuzi, zda skutečně to maso tam jakoby nemá být a nesmí být. Protože, jak jsme hovořili o duchu, že vlastně by ta wellness gastronomie měla být pro všechny, tak ale beru sebe jako jedince, který jí maso, tak ale když budu chtít wellness gastronomii, tak budu chtít ten zážitek třeba svíčkovou, ale prostě udělanou z jiných surovin, tak aby prostě bylo použité i to maso. Teď přehání třeba tu svíčkovou, ale samozřejmě jsou i jiné pokrmy, které si myslím, že by mohly být jako wellness pokrmy.